Král Demaven III. Usedl na edenský trůn po svém otci Virfurilovi. Mezi lidmi byl Demaven znám kvůli své slabosti a bez žádného vojenského ducha, proto za sebe využíval své velitele a do samotných bojových akcí se nepouštěl. Především byl znám díky své nenávisti k nelidem. Vysílá vojenské jednotky s úkolem přeparávání Komanskojatel a účastí na pogromech. Dokonce vytvořil speciální jednotku v boji proti nelidem, vedené takzvanou Bílou Railou. Tato speciální jednotka dokonce vedla výboje do samotného Elfského království Dolblatana. Jeho největší potíže však tvořilo Pontarské údolí, které si nárokoval král Kedvenu Hensel. Hensel překročil s armádou Pontar. Demaven začal mobilizovat Edenskou armádu. V bitvě blízko města Vergen se tyto dvě armády střetly. Kedvenská armáda byla pod vedením Vandegrifa a Edenské armádě velel z žádosti Demavenda legendární válečník Selkirk z Galety. Selkirk poté umírá v boji s Vandegrifem. Čarodějka Sabrina Glevisik sešle na bojiště ničivé kouzlo a obě strany se stahují. Bitva končí nerozhodně a příměřím. Této války využil temerský vládce Foltes a vyslal malé vojsko se speciální jednotkou modrých pruhů vedených Vernonem Rošem, aby obsadili nejzápadnější část Edenu u řeky Pontar. Demaven přichází o kousek území a z Pontarské údolí se stává militární zóna. Mocná politická organizace Lóže čarodějek si umanula, že potřebují získat území, kterému by mohla vládnout. A Eden byl nejlepší volba, protože jí vládl velmi slabý král. Proto si najali jednoho z nejlepších zabijáků, zaklínače Leta z Galety. Od čarodějek dostal ničivé magické zbraně a zbytek byl na něm. Ha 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 ha
Demament umírá rukou Leta z Galety. Jeho hlava je hozena do pytle a namočena do octa a má být poslána hlavnímu sponzorovi akce, Nilgardskému císaři Emirovi. Lože bylo Letem podvedeno. Pod Demavendovi zůstává jeho jediný syn Stannis, který však kvůli povstání Sasky v Pontarském údolí a dalšímu útoku Henselta nemůže usednout na trůn. Stannis je panovačný, neskušený a arrogantní, ale především se chce dostat ke koruně. Proto podpoří Saskiu, která je u poddaných oblíbená. Spolu uzavřou spojenectví a začnou jednat se samotným Henseltem. Jednání se vymkne kontrole a dojde k potýce mezi Stannisem a Henseltem. Stannis je zraněn a Henselt probudí prastarou kletbu a poté se s pomocí svých čarodějů teleportuje. Stannis a Saskia jsou zachráněni Geraltem z Rivie a Jorvetem, kteří zde dorazili s flotsamu. Spolu se poté dostanou přes přízračnou mlhu do Vergenu. Všichni jsou v bezpečí. Henseltova armáda nemůže překročit přízračnou mlhu. Ve Vergenu začíná porada, při které je otrávena Saskia. Všichni začínají podezřívat Stannise. Stannis ze závisti pravděpodobně otrávil Sasky kvůli její oblíbenosti. Před Stannisovými dveřmi čeká rozuřený dav. Princ je zachráněn rytíři a Geraltem z Rivie, který potřebuje královskou krev. Stannis se vyhne linčování, avšak je zavřen do místního žaláře. Geralt poté zruší kletbu a Henselt napadne Vergen. Saskyni povstalci vítězí. Celou bitvu Stannis přičkává ve své cele. Poté se vydává do hlavního města Edirnu, Vengenberg, kde je konečně korunován králem Stannisem I. Jeho vláda však trvá jenom pár měsíců, protože do Edirnu vrnou Nilfgaardská vojska. Díky demoralizovanému vojsku z nedávných povstání a slabého krále nemá Edirn žádnou šanci. Edirn se stává Nilfgaardským protektorátem. Stannis se vytrácí z politického života. Buď to byl zabit, nebo se podřídil Nilfgaardským zákonům.